Čau, kluci, se zpátky u našeho YouTube kanálu, no, mého YouTube kanálu. Bude tady start mezinárodního turnaje, který jsem sliboval už během října a ke kterému jste se dostal právě nyní. To znamená, bude trvat zhruba, odhaduju tak, 2, možná 3 týdny. Do té doby nebudu dělat hry na přání, s výjimkou ještě zítřejšího zápasu Sparty v CHL. No a v tomhle turnaji uvidíme nejlepší národní týmy, který jste chtěli vidět, který samozřejmě já chci vidět, který si myslím, že by měli hrát v tomhle turnaji. No a budeme hrát tedy všechny zápasy. Počet týmů vzhledem k počtu zápasů jsem dal jenom 8. To znamená, bude to, jestli dobře počítám, čtvrtfinále mistrovství světa, když se to takhle jako můžeme představit. Tady vidíte, co jsem si nastavil, takže bude to playoff série, single knockout, to znamená jeden zápas v každé sérii, délka třetiny klasicky, jako vždycky 5 minut. Nedal jsem tedy nájezdy, jako je běžné a mistrovství světa, ale chtěl jsem dát nekonečné prodloužení, takže to tam nastavuju. Obtížnost klasicky All-Star, herní styl simulace s tím, že já tam snížím pak o jeden bod zase úspěšnost střel počítače, jako dělám ve všech modech, jinak to asi nechám úplně stejný. Tak, jdeme na to. No a teď jdeme nahradit týmy. Já jsem si tady připravil určitý dvojice, já si tady teď najdu ve Wordu, a abych věděl, koho proti komu nastavit. Tak, a tadyhle rovnou. Tak to nahradíme, dáme tam národní týmy, teď to bude muset všechno takhle projet. Takže první bude tady dle Rusko-Německo, takže dáme třeba Germany. Rusko v národním týmu, bude to chvilinku trvat tadyhle ta část, já ji možná střihnu. Tak a jsme tady zpátky, takže vidíte, jak jsem ten turnaj rozestavil, bude čtvrtfinále následující. Německo proti Rusku, to je zápas, který si zahrajeme dneska. Pak Slovensko proti Americe, proti USA, to bude zajímavý zápas. Pak náš národní tým se představí ve čtvrtfinále proti Švédsku, našemu, dejme tomu, největšímu asi evropskému rivalovi, který máme hodně smůlu v reálném životě. Uvidíme, jestli v téhle hře to bude lepší. No a nakonec Kanada proti Finsku, tady bude asi favorizovaný tým Kanady, ale uvidíme. Já právě na rozdíl od toho prvního playoff turnaje, kde jsem hrál jenom za český tým, tak tady chci odehrát úplně všechny zápasy. To znamená, dneska začnu Německo proti Rusku, příště budu hrát za Slováky proti USA, další zápas budu hrát za český tým samozřejmě proti Švédsku, no a pak dám Kanada proti Finsku a tam si nejsem jistý, jestli mám hrát za Finy nebo za Kanadu. Klidně mi nechte v komentářích, co byste chtěli vidět víc, jestli mám hrát za Finy nebo za Kanadu, nebo můžu to udělat zase tím tou metodou split game, kterou jsem tady představil v nějakým předposledním videu. Takže to nechám na vás, tenhle poslední zápas. No a jdeme do toho, takže zahájíme playoff. Tak, jdeme na to. Doufám, že se těšíte, budete zvědaví, jak to dopadne. A já udělám tady ještě slibovanou věc. Upravím gameplay settings. Tak, a mě zajímá shooting. A kde jsem to všechno měnil? CPU, jo. Střely z první o jeden dolů. Tadyhle to jsem dal dolů. Jinak jsem ostatní, myslím, nechával. Nebo jsem ještě snižoval tadyhle to. Myslím, že jsem snapshot power, jo. Tady to, snižoval jsem vždycky přesnost. Nechával jsem sílu střely počítače úplně stejnou, jenom přesnost střel. Už jsem to zdůvodňoval jednom předchozích videů. Počítač jinak, když necháte všechno stejně nastavený, jako je v tom defaultním nastavení, tak skutečně počítač z 5 střel dá 2 góly, což je hodně nereálný. Tady to je aspoň třeba z 10 střel, že dá 2 góly, když to takhle snížíte o jeden stupeň. No a jdeme na to, máme tady zápas Německa proti Rusku, já to budu celý dabovat naživo. Nevím samozřejmě, jak na to budeme v německém týmu, ty německý hráče moc neznám, takže pojďme se na to podívat. Takže já budu hrát za Němce, máme hezký docela dres tady, takový žluto-bílej. A podíváme se tedy, kdo nám bude chytat, kdo bude mít v útoku, jestli tam vůbec nějakého hráče budu znát. Takže možná ten dubbing dneska nebude ono. Takže Leon Draisaitl samozřejmě, tak toho známe. Mladík, potenciální budoucí hvězda NHL. Goč, toho taky známe, Marcel Goč. Ten hraje v Pittsburghu, jestli se nepletu. Kdo tam je? Gogula, to neznám. Wolf, další Wolf. To se bude aspoň dobovat dobře. Upukuje Wolf. Reader, neznám. Takže jenom první dva centry znám a jinak samý Wolfové. V pohodě, tak. A koho máme v obraně?
Enhoff, jasně, jasně. Tak ten je dobrý, ten taky z Pittsburghu, jestli se nepletu, je to možný. A Dennis Zeidenberg, tak to je asi nejlepší hráč na tomhle týmu. Ten hraje v Bostonu, nebo hrál, nejsem si jistý teď, když mě opravte. To je další goc, tak to je ten Spitz, ne, to nebude ten Spitzburku. Koukám samý bráchové asi, nebo příbuzný. Každopádně naše první obranná dvojice skvělá. Enhoff a Seidenberg si myslím, že budou odvádět svou práci dobře. A nakonec se tedy podíváme ještě na brankáře. Grajs, Tomas Grajs, ten je hodně dobrý, tak to je dobrý, nemáme žádného brankáře, nějakého začátečníka. Podívám se, jestli na střídačce není nějaký dobrý hráč, ale ne. Dobrý, takže nechám tu sestavu tak, jak byla na začátku a konečně jdeme do toho zápasu. No a Německo proti Rusku, samozřejmě je jasný, kdo je v tomhle zápase favoritem, je to samozřejmě tým Ruska, který má ve své sestavě samý hvězdy, počínaje Ovečkinem, Malkinem, v brance bude buď to Bobrovský, asi Bobrovský nebo Varlamov, nebo kdo by tam ještě mohl být, nevím ani teď z hlavy takhle, každopádně asi já myslím, že to bude Bobrovský. My tam máme toho Grajse tady a jdeme na to. Takže tady je začátek zápasu, první zápas našeho mezinárodního turnaje. No a Dreisaitl proti Daciukovi navazování, takže ještě Pavel Daciuk je první forward. A je to tady, že já si nastavím správně taktiky, jak to mám rád. A pozor, Markov už se dostává do šance, střela. A už jsme poprvé museli vyrážet puk, ale už jsme u puku my, Seidenberg. Seidenberg obchází, ještě jedna střela. A kdo to byl tý v bráně, musíme se podívat, kdo je v bráně tedy. Rusů, Kasiku puku, Vojnov a posunutá brána. Já myslím, že to bude Bobrovský, uvidíme během hry. Každopádně začali jsme docela dobře, si myslím. Jdeme na to, takže Malkin, Ovečkin, Semin, opravdu zabijácký útok. Myslím si, že tady jasný, kdo jsou tady ty hvězdy v tomhle zápase. Lucer, špatně rozehrál, ale získali jsme kotouč. Goc. Ještě Goc, nahození na bránu teď, vyražený pukouš a Ovečkin už je u puku, pozor, Malkin, Salzero tam brání, Malkin stále u kotouče, Emelin, pozor Ovečkin a první střela naší bránu od Ovečkina, pozor na Alexe, myslím, že se na něj nepozor, ještě Ovečkin a použili tady první gol v naší síti, Alex Ovečkin to trefil přesně mezi betony našeho brankáře Grajse a bohužel prohráváme 1-0. Necelý pátý minutě, no v pátý minutě utkání. Tohle byla krásná střela, samozřejmě Alex Ovečkin se z těchto pozic nemýlí. Je to dobrý střelec. Už ne tak dobrý defensivní hráč. V minulý sezóně NHL měl snad nejhorší úplně statistiku v plusech minusech celý lize. Je minus 30 nebo kolik, bylo to příšerný, ale to se vyhrál Morris Richard Trophy za největší počet gólů. Kde se udělali chybu v rozehrávce? Ještě Tarasenko, Kulomin, výborně. Grajs zachraňuje, ale zase nás Rusové drží pásmu. A Grajs teď chytá. A už Seidenberg rozehrává. Rankl. Kienmochl, ani nevyslovím, Barta. Ještě Kienmochl, nebo já můžu říkat Kienmochl, nevím, jak se správně jmenuje, vyslovuje. Pozor teď, ale... Anisimov, pozor na Anisimova. Výborně náš brankář Grajs. A nebyl dopředu my. Ale zase jsem najel tam do pásma, ale ještě máme kotu. Barta se tam snažil dostat k puku. Ještě Bampu, střela na bránu, tyčka! Škoda, tak tohle byla zatím naše největší šance. Barta, a to není považím, přátelé, pozor, Dan Barta, ten zpěvák, to je ten hokejista, že? Barta tam skvěle vystřelil a ten kotouč, pojďme se na to podívat. Od horní tyčky brány se odrazil. Ach jo. Stačilo pár centimetrů. Takže Dreisaitl, náš první útok opět na ledě. V téhle se budu snažit co nejvíc dávat na led, samozřejmě první útok. Tam máme nejlepší hráče. A pozor na Ovečkina, krásně jsme zastavili, ale ještě Malkin je u kotouče v naší obrané třetině. Stále Malkin, Ovečkin. Pořád musí je bránit. A já mám radši trošku obranější taktiku, protože tady nesmíme si dovolit žádný risk. Danou ztrátu, výborně jsme vyrazili kotouče, ale ještě Ovečkinu puku, výborně. A teď Dreisaitl, Wolf, názuje na bránu. Tam je jenom Čiutin, ale krásně jsme tam srazili jednoho z ruských hráčů. Ale pozor, tady je další protiútok, Holzer tam, kdy se vrací a výborně Wolf. Teď jsme u puku my, krásný, krásná klička. Narávka na Wolfa, střela na bránu a
Brankář Rusu, který stále nevíme, kdo to je, vyráží a víme už, že to je Bobrovský, takže bráně ruské Sergej Bobrovský a poprvé Sergej zastavuje hru. A do konce první třetiny zbývá necelých 6 minut. Prohráváme 1-0 po střele Alexandra Ovečkina. Gočci a Zjosa zblokovaná, pozor na protiútok rychle. Naštěstí jsme tam dobrým postavením obraným a hezky vypíchnutý kotouč. Ale náš obránce se nestihl vrátit. Ještě na Loktionova přihrávka. Pozor na tohle, výborně. Dobrý obraný zákrok. Goč tam bude. Goc, nevím, jak se vyslovuje. Ještě Goc, ale nedostal se a dalšího brácha tam musí se rychle vrátit. Schubert krásně zastavil ruský útok. No, ale teď ho obral ten ruský hráč. A je tady bohužel druhý gol v naší síti. Tady to trošku Grace v naší bráně zaspal. A kdo to byl? Jakupov? Nevím. Já jsem to jméno pořádně neviděl, takže pojďme se počkat. A Nil Jakupov, hráč Edmontonu. Ten tam spavil našeho hráče kotouče a pak takovouhle střelou nad vyrážečku brankáře Grace dává druhý gol tohle zápasu a Rusko vede 2-0 nad Německem. Bohužel zatím je to očekávaný vývoj utkání, ale doufám, že Němci se ještě schopí do zbytku zápasu. Že do konce třetiny zbývá 2,5 minuty. Výborně Bárta, ten měl tím naši největší šanci, střelil už tyčku. Bárta zase, krásná střela a Bobrovský jenom vyráží nad bránu. Kulemin, pozor na tenhle protiútok. Hezky jsme se zastavili Kulemina. Bárta tam je u mantinelu. Už je 40 sekund zbývá. Škoda, jsme nezískali to další střela na naši bránu. Naštěstí nad Anisimov. Tarasenko, další střela, pozor. Teď Grej se stihlo vrátit k tyčce. A teď se už asi nic se stane. 1 minuta. A je tady konec první třetiny, ve které bohužel padly 2 góly. Oba dva do naší sítě. Aleksandr Ovečkin a Nil Jakupov se postarali o vedení týmu Ruska na našem šampionátu. 1-0. Rusové mají lehkou střeleckou převahu. Je vidět, že aspoň tady střílíme. To je dobrá zpráva. Já se napiju a budem kročovat dál. Takže tady začátek druhé třetiny. Navazování naše třetí formace Bárta proti Daciukovi. Bárta měl zatím nejvíc šancí našeho týmu, si myslím, zatím náš nejvýraznější hráč, ale zatím nebyl ani jednou úspěšný. Daciuk, pozor na tuhle! Předá tam Balkin, tuším před bránou. Teď špatná rozehrávka, bude zakázané uvolnění našeho týmu. Vazovat se tedy budeme před Gracem. Seidenberg asi zbrkle trošku vyhodil. Že stále Bárta proti Malkinovi. A co Bárto? Bárto, podruhu Bárto. Výborně a jsme u kotouče, můžeme dopředu. Střela na bránu, vyražená, ale ještě máme puk. A ještě jedna střela vedle, škoda. A další střela od modrých, kde jsme zasypali Rusáky. Střela má, to je dobrý. A Bárta nadává Draisaitlovi. A teď měli Rusové velkou šanci, skvěle tam Bobrovský. Ale ještě Bárta, nadávka na Draisaitla. Teď skvěle Bobrovský, teď zachránil Rusy. Takhle bychom měli hrát, protože teď jsme měli opravdu asi 6 nebo 7 střel. Nevím, sválně já to přeruším, mě zajímalo jenom. No, najednou desetku jsme mi 4 střely jsme vyslali na bránu v téhle minutě, si myslím. No a to je dobře, čím víc budeme střílet, tím je větší šance, že dáme nějaký gól. Holcik to zkouší od modrý a Bobrovský chytá. A už je tady rozehrávka Radulov, pozor, to je jeden z nejnebezpečnějších hráčů KHL. A krásně, spavili jsme sbornou puku. Tak a jdeme do útočního pásma. Střela vedle, škoda, tam je už Pavel Daciuk. Ale ještě špatná rozehrávka, je dal náš hráč, ale nestačil vystřelit. Ještě Goc vedle. A Slava Vojnov už zahajuje proti akci Ruska. A zase jsme dobře vypíhli kotouč, ale Radulov se dostal do našeho pásma. Naštěstí tady obsahy, Rusové museli klidit naši obranou třetinu. A jdeme dopředu my. Goc zkusí vystřelit a Bobrovský skvěle do lopačky chytá. Líbí se mi, že asi trenér promluvil trošku do duše našim hráčům během přestávky a tuhle druhou třetinu jsme začali opravdu s velkým tlakem. Máme šance, jen tak dále, jen vytrvat. Enhoff střílí od modrý a Bobrovský vyráží za bránu, ale ještě skvěle tam hrajeme silově. Wolf, zkouší to ještě. Sam malým dorážce dostal Draisaitl, tuším, že to byl. Seidenberg se musí vrátit, na ození našeho pásma tam bude Enhoff. Výborně, Enhoff, Seidenberg, jdeme dopředu. Seidenberg byl sražený, nestačil tam oběd
Ťutina a Ťutin jde dopředu. Ťutin snaží se o kličku, ale zastavili jsme ho, Wolf ho zastavil. A rozhledávka na jeho bráchu, dalšího Wolfa. A ten byl poslaný k ledu. Pozor na Alexandra Semina. Stále Semin. Pozor teď na tohle na Malkina. Evgenij Malkin dává třetí gól do naší sítě. Škoda, teď jsme měli velký tlak, ale udělali jsme chybu v obraně. A Semin tam krásně našel před brankou volného i Geniu Malkina, ten dává třetí gól týmu Ruska. Škoda. Tady to byla samozřejmě chyba, ale naší obrany. Ach jo, škoda, že jsme ten tlak na začátku druhé třetiny trošku nevyužili a nesnížili jsme. Takže potuch Bárta navazování. Úspěšnější byl tým Ruska, Tarasenko, nahození našeho pásma. Už jsme my, Bárta, taky Rafael, nevím, ještě Bárta, střela byla zblokovaná. Malky Tarasenko, stále Tarasenko, zastavíme a God se tam musí rychle vrátit. Pozor na tuhle situaci. Jenom byla pozor další střela. Tarasenko tuším vyslal nebezpečnou střelu na Grace a ještě tam nemáme kůto už pod kontrolou a pár tam může dopředu, ale tam je Bobrovský. Už pátě, dobře rozehrál a musím se opět vracet. Tady Nikolaj Kulemin. Sále Kulemin. Nezbalili jsme kotouče, ještě Loktionov, až teď Goc, dobře zapracoval Grajs, ale byl stražený. Bárta, stále Bárta, stále Bárta, dostal se až před brankáře Bobrovský, bohužel neuspěl. Ještě přidávka na Bártu před bránu neprošla, bohužel byla zblokovaná a je tady Nil Jakupov, střelec, všim druhého gólu. A špatná rozehrávka, Bobrovský tam má trošinku problémy a nakonec vyhazuje až do naší třetiny a nebude to zakázané uvolnění. A dopředu můžeme ještě my v poslední minutě druhé třetiny. Tak co, nahrávka jedna? Ne, nedostali jsme se ke střele. Jakupov, no už se asi nic nestane, aspoň doufám teď. Teď ten Nikuškin, nevím, kdo to je. Pozor na tyhle střely, teď tam byl ještě nebezpečný odraz od Grace před bránu, naštěstí. Ruský hráč se dostal k dorážce a je tady tedy konec druhé třetiny, prohráváme už 3-0. A podívejte se, ale máme střeleckou převahu, v téhle třetině jsme Rusko přestříleli. Rusové vystřelili jenom dvakrát, bohužel z toho padl ten Malkinův gól. My jsme vystřelili 9krát, jestli dobře počítám. A bohužel ani jednou jsme Bobrovského nedokázali překonat. Já se zase naposilním a napiju a jdeme vzhůru do třetí třetiny. No a já dám asi největší forechecking. Stavím tam úplně plný forecheck, že teď musíme dát úplně všechno do útoku. Jestli chceme mít nějakou šanci, takže Wolf. A zkusím nastřelit takhle na bránu, ale Bobrovský to bohužel nevyhodil, jenom to chytil. Když se přišli o kotouč, Radulov. A Radulov, podívejte se, jak Radulov má sílu hodně bruslí, krásně, ale Enhoff zblokoval jeho střelu. Wolf. Stále Wolf. Takže přidávka na Enhoffa, střela vedle brány, škoda, to byla hezká dostala střela, kdyby byla líp zavířena. Teď Daciuk. Vojnov, zpátky na Racuka a sazili jsme Racuka, ještě Kovalčuk. Ilja Kovalčuk, hvězda Petrohradu a stále u kotouče. Emelin, výborně, teď Grajs měl skvělý zákrok. Ta Emelinova střela byla docela prudká. Naštěstí Grajs perfektně viděl. Tak, tady naše druhá formace. Bazování a úspěšnější byli Rusáci a Grajs chytá a Raček zastavuje hru. Zatím se nám moc nedaří do toho pásma proniknout. Rusové opravdu vidět, že mají o třídu lepší hráče, než máme my. My skutečně máme 2-3 hráče, který se dokážou vyrovnat, ale zbytek týmu je hluboko podprůměrný. A teď další gól a to byl Nikolaj Kulemin. Nevím, podíváme se na opakovačku. Každopádně teď Grace si myslím, že trošku zaspláno. Nikolaj Kulemin se tam osvětl sám před Gracem a mezi betony zase, že by, jo, když já bych tadyhle z toho Grace neviděl, ta střela byla hned první, byla prudká a ještě mu tam jeden z našich obránců Graceovi bránil ve výhledu. A ten puk se prostě dostal mezi betony a bohužel do naší sítě. Škoda, že prohráváme 4-0, já si myslím, že zápas je asi rozhodnutý. Nicméně, samozřejmě se nevzdáváme a jdeme dopředu. Šubert, Kumačl, nevím, jak se vyslovat ani, o to je jedno. Emelin, Malkin,
Zrovna Ovečkina. Ovečkina obhazivá radši ještě Semin. A další šance. A teď ji Grace zastavuje. A Ghost tam snad bude dřív. Výborně. A podruh Barta jde dopředu. Mezi třema hráči, ale Barta je dobrý. A teď se nedostal ke střele. Škoda. Semin. Malkin. Ovečkin. Pojďte se, hvězdný útek. To je jak All-Star tým ruskej. Malkin. A ještě jedna střela od modrý čáry. Grace vyráží do rohu. Tjutin, Malkin. Teď máme co dělat, aby jsme se vůbec dostali z pásma. Až snad teď se tam dostaneme. Výborně, Bobula, nebo jak se jmenuje, nevím. A střela na Borovskýho, bohužel ten byl připravený. Tak aspoň jeden čestný gól by to chtělo, co říkáte? Na ozadí za naši bránu, tam Enhoff bojuje, ale Tarasenko úspěšnější, ale Enhoff nakonec zbojoval ten kotouč a přidávka ze štěstím prošla. A budeme hrát se silovku, máme tady výhodu, ještě nadávka před bránu, bohužel sražená. Ještě gol získal kotouč, ještě Millera, Bobrovský chytá a alespoň tady šanci na přesilovou hru. A Anisimov tam, vidíme, co provedl. Anisimov. No, dobře. Občas za NHL 15 posuzuje podivně tady ty zákroky. Každopádně budeme hrát přesilovku, Draisaitl navazování. Proti Daciukovi. Daciuk úspěšnější a Rusové se osvobozují. Naštěstí jsme zachytili kotouč. Hned tu modré čáry. Už můžeme do útoku. Draisaitl střílí, ale to Bobrovský ho nebyl problém. A je tady další přerušení hry. Já dám strategii střílení na přesilovku. Sergej Bobrovský chytá opravdu skvěle. On je to dobrý brankář. Myslím, že Columbus Blue Jackets. A pojďme se tady podívat na nějaký sestřih jeho dobrých zákroků. Vidíte se, kolik jsme měli dobrých šancí, tady to byla ta střela, myslím, že Barty. Takže každopádně Sergej Bobrovský nám trošku překazil zatím tenhle zápas. Uvidíme, jestli ho aspoň jednou překonáme. Draisaitl opět proti Daciukovi. Daciuk opět úspěšnější, ale Draisaitl získal kotouč, ale až teď Daciuk oslabil svůj tým. Ale pozor, Kulemin jde do protiútoku, vlastně oslabí Kulemin. Jeho střela naštěstí jsme stihli zblokovat. Stále Kulemin, Tjutin. Až teď jsme získali kotouč a Enhoff může zkusit něco dovymyslet. Enhoff to zkouší, stále Enhoff cílí a Bobrovský opět do lapačky. Teď to byl dobrý zákrok od Sergeje Bobrovského. Do konce zápasu zbývá 7 minut, ještě minuta naší přesilovky. Výborně úspěšnější Enhoff cílí a opět Bobrovský nám chytá střelu. Já se zblázním. Pojďme se podívat, kolik je střel už na bránu, 21. Tak opravdu Bobrovský předvádí dobrý, hodně dobrý výkon. Ach jo, že Ghost na hlazování proti Daciukovi opět. Markov ale získal kotouč a je tady vyhození do naší obrané třetiny, že Enhoff se tam musí rychle vrátit. Enhoff, Ghost. Stále Ghost. Oh, Ghost ještě! Udělal tam hezky takový dvě malý kličky. Teď nahrávka před bránu. Na Wolfa neprošla. A Markov vyhazuje. A nevybojovali jsme kotouč. Tarasenko úspěšnější. Záhoze za bránu a tam bude Seidenberg snad. Výborně. A Wolf, a tam navrátiší se, Anisimov ho tvrdě srazil. A naštěstí si dostal do offsideu, takže z toho nebylo přičíslení. Hrám naši čtvrtou formaci, nějaký Miller, Klink a Greilinger. Neznám ty hráče. Tak, jdeme na to a Bělov je u puku, názor je do našeho pásma, bude Holzer. Holzer, tak co rozehrávka na Klingeho? Herr Klinge! Ale hezky mu Rusáci vypíhli kotouč a pozor na Radulová. Greilinger tam hezky ho srazil za bránou, výborně. Vystřídal nám tam první útok. Klinge, rázuje na bránu. Bobrovský vyráží, ale žádný hráč tam nebyl, je tam Bělov. Kovalčuk. Malkin, pozor na Malkina. Zase pořád Malkin. Ty jsme měli kliku, ale Wolf se tam může dostat kluku a jdeme 2-0. Nadávka před bránu a na Wolfa byla nepřesná, škoda, jsem mu chtěl nahrát přímo na hokejku a špatně jsem to zajímil. Ovečkin a je tady poslední minuta zápasu. Prohráme 4-0, aspoň jeden gól, ale pozor, špatná přidávka. Draisaitl jde skoro do breaku, ale nemá rychlost. Ještě Draisaitl, nepřekonal Bobrovskýho. Draisaitl teď bojuje o kotouč, teď jsem se nedostal a Ovečkin ho obral. A ještě tady protiútok od Malkina. Genia Malkin. Pozor Malkin, výborně Grice. Nepustil další kotouč za svý záda. Enhoff.
Gods. To dělá špatně Godsy, to je zakázaný uvolnění. Já jsem chtěl přihrát místo střely. Jo. Takže ještě vazování Gods proti Anisimovi. Anisimov úspěšnější. Markov. Anisimov Vojnov. A hezky zblokovaná střela. A pozor, Kulemin. Kulemin Anisimov. Rusové nám zavřeli v pásmu Vojnov a výborně tam je Wolf, ještě 12 sekund, tak co možná jedna střela na bránu, ale dostal nás pásma, ještě přidávka a tam bohužel Vojnov skvěle vykryl tu přidávkou liny. No a co tady poslední sekundy zápasu a Německo bohužel vypadává z našeho turnaje a Zborná postupuje do dalšího kola, uspěla v tomhle finále a poráží tým Německa 4-0. Takže víte, jak se Rusáci radujou. A podíváme se tedy na hvězdy tohoto zápasu. Takže první hvězda, a myslím, že zaslouženě, Sergej Bobrovský. 24 zákroků nakonec měl. Alexander Semin, dvě přihrávky. Třetí hvězda, Genia Malkin, jeden gol. Tak, takže první zápas pro mě jako hráče nedopadl dobře, ale samozřejmě prostě dalo se to čekat, že Rusko postoupí přes slabší tým Německa. Uvidíme, jak se ubeře v dalším kole. No, každopádně vy se můžete v dalším zápase těšit a já to hned řeknu, na zápas Slovensko proti Americe. To byl už vyrovnější souboj. Já budu hrát za Slovensko, takže můžete se těšit samozřejmě na Zdenocháru, na Hosu, na další skvělý hvězdy Lašák, já nevím, kdo tam bude chytat v bráně. Každopádně těším se na tenhle zápas, doufám, že i vy se těšíte, i bratia Slováci, hej. A doufám, že se vám tady to video líbilo, i tady ten turnaj. Já mám screenshoty z tohle turnaje, i toho pavouka playoffovýho dám na můj Facebook, takže si můžete podívat facebook.com/lukemunda.cz. Mějte se hezky a čau!